2. září se ve Vyšším Brodě konal 49. ročník plavby kuriózních plavidel, kterých se letos přihlásilo 5. Posádky byly z Velešína, Lipna, Kaplice, Dačic a z Vlkoše u Kyjova. Vše začalo dopolední přejímkou plavidel. Ve 12 se konalo jejich hodnocení, na které si každá posádka připravila nějakou vtipnou scénku. Program pokračoval tradiční pivní štafetou a před 2:30 plavidla vyrazila na trasu. Vyjíždí se zde z Vyššího Brodu a přes různý šlojzny, jak máme ty sjezdy, se jede do Rožumberka. V Rožumberku je konec, tam plavidla buď nechají, nebo si je naloží zase na auta, připraví podle toho, jak jim dopadly na těch šlojznách, a pokud to tak dobře dopadne, tak prostě všichni se dostanou do 19.30 tady na to vyhlášení vítězů. První překážkou na trase je Vyšebrodský jez a poté obávaný jez v Herbertově. Některé posádky se plavby účastní pravidelně a nevynechají jediný ročník, jako například několikanásobní vítězové Lipeni, kteří letos přivezli plavidlo, jak šel čas. Letošní rok byl takový zvláštní, že jsme jakoby udělali průřez vlastně tím obdobím od roku 2009 do současnosti, kdy jsme vlastně nechtěli vymýšlet nic novýho. Za každý rok jede jedna postavička, připravili jsme si takovou scénu, která na sebe navazuje, a vlastně je to takový průřez spolku Lipen vyšebrodskýma plavidlama. V posledních ročnících se počet zúčastněných plavidel snižuje. Příští rok ale můžeme očekávat velkou účast různých posádek. Tento tradiční závod totiž bude slavit 50. jubileum. No tak to bude masakr, že jo? 50? Hele, a příští rok nám bude většině možná 50, teda mě určitě, že jo? Takže to bude velký. Jako těšíme se, zatím to ještě necháváme pod pokličkou, představu máme. Nicméně opět přijedeme zúčastnit se, ale hlavně my jezdíme vyhrát. Letos Lipeni získali 2. místo. Zvítězil nad nimi parník Vltavanik. 3. se umístilo Přistání na slunci, za nimi Zvláštní škola a poslední 5. dojela Scooby-Doo Dodávka. Jak ale sami říkají, umístění není důležité. Tady nejde o vítězství, tady jde o tu zábavu. O akci jsme se dozvěděli, takže já jsem tady byl asi 15-20 let zpátky jako dítě. Od té doby jsem občas uvažil o tom, že bychom mohli jet. Loni nám to úplně nevyšlo, ale to konečně jsme něco postavili a přijeli jsme. Vyšebrodský klášter se letos poprvé zúčastnil Dnů evropského dědictví a přiblížil veřejnosti ty největší klenoty, které za svými zdmi po staletí ukrývá. A máme připravený pro všechny návštěvníky a také pro celou základní školu bohatý program, který je kreativní i vzdělávací. V podstatě děti se podívají na poklady kláštera, na Vyšebrodskou Madonu, Závišův křiž i na nově instalovaný prsten Kateřiny z Ludanic. A potom si spoustu těchto pokladů budou moci v kreativních dílnách vyrobit. Dny evropského dědictví ve Vyšebrodském klášteře zaujaly svým bohatým programem nejen děti, které mohly vyrábět v kreativních dílnách, ale i dospělé, kteří se mohli dozvědět něco nového o historii a archeologických průzkumech. Návštěvníci se můžou zúčastnit přednášky o sarkofágu Petra Voka, které se jmenuje Mysterium sarkofágu Petra Voka, s panem Šendelářem, který je vlastně badatelem a zkoumá dlouhodobě hrobku. Ono by se dalo říct, že se jedná o další z přednášek o průzkumu Rožmberské hrobky, ale ono to tak nebude. Sami máme rádi novinky, a tak jsme to pojali v podstatě jako spíš než jako přednášku, jako takový virtuální výlet prostorem a časem. A protože si dneska budeme promítat některé věci z virtuální reality, z té nepřístupné podzemní místnosti, tak doufáme, že za využití více hlav, protože přijde nějakých 50-60 návštěvníků, kteří si pořídili lístek na dnešní akci, a bez nadsázky můžeme říct, že se jedná o vstupenku do výzkumného týmu, no tak třeba některého z návštěvníků dneska napadne něco nebo si všimne něčeho, co my jsme minuli, co nám uteklo, protože máme tu svoji, jak se říká, profesní slepotu, a je možné, že dneska někdo z návštěvníků večer při tom promítání a při tom prohlížení virtuálních modelů vyřeší některý z otazníků, který vyvstal při bádání v Rožmberské hrobce. V Rožmberské hrobce byly objeveny zajímavé artefakty a bylo odhaleno, jakým způsobem byl poslední vladař domu Rožmberského se svou chotí pochován. Uvnitř na výzkumníky čekalo hned několik překvapení. Když se budeme bavit o tom nejzajímavějším, tak ve finále
se podařilo v Rožmberské hrobce najít i autentické rožmberské zlato. Nejdříve v podobě jednoho dámského prstenu, který naprosto nepochopitelně na první pohled leží na víku sarkofágu Petra Voka. No a potom v rakvi samotné Kateřiny z Ludanic, tedy manželky posledního Rožmberka, se podařilo najít větší množství šperků ze zlata. Tento prsten je velmi zajímavý a byla vytvořena jeho kopie. Mohou ji lidé někde zhlédnout? Byla vytvořena autentická kopie, dneska už dokonce i klenotnická, z autentických materiálů, tedy ze zlata a drahých kamenů. Ta je už dneska přístupná a pro lidi je možné vidět na vlastní oči tuto krásnou zlatnickou práci tady v klášteře. Než byla vytvořena autentická kopie, byl prsten důkladně oskenován a bylo zjištěno, i k jakému účelu byl vyroben. Musím říct, že účel to byl velmi romantický. Ukázalo se, že je to pouze jedna polovina takzvaného párového prstenu, nebo jak se také odborně říká gimmel rings. Šlo v podstatě o to, že to byly snubní prsteny. Velmi oblíbené v 16. století, především v Anglii, v Německu. No a protože my víme, odkud pochází tenhle ten prsten, který vidíme v Rožmberské hrobce, on pochází z rozpadající se dřevěné rakve, která byla jednoznačně identifikovaná jako rakev, v níž spočinulo tělo Kateřiny z Ludanic, tak se jedná o snubní prsten posledního rožmberského páru. Kromě kopie snubního prstenu Kateřiny z Ludanic, který se nachází v expozici kláštera, mohou návštěvníci vidět i Závišův kříž, který bude vystaven do konce září. Jeho filigránová výzdoba je unikátní. Těch zlatých filigránů se v té Evropě zase tolik nezachovalo. V tom je jeho unikátnost a hlavně ta početná drahokamová výzdoba. Fascinující jsou tam ty safíry. Tam, když se podíváte podrobně, tak většina jich je vrtaných a to znamená, že to jsou staré safíry z Ceylonu, několik tisíc let staré. Přednášky obou odborníků byly početně omezené, ale pokud by někoho zajímalo mystérium Rožmberské hrobky a příběh prstenu Kateřiny z Ludanic, může si zakoupit jeden z posledních výtisků knihy Rožmberská hrobka Příběh hledání, kterou napsal sám Jiří Šindelář. V sobotu 23. září v pravé poledne vyrazilo z Vyššího Brodu početné pole závodníků na šestý ročník Bohemia Divide. Kvůli rekonstrukci náměstí letos závod odstartoval z fotbalového stadionu. A poté následuje vlastně kopec po křížové cestě nahoru a tam vlastně máme vlastně takovou první velké stoupání, tak aby se to startovní pole roztáhlo. Jako každý rok i letos poskytl sportovcům předstartovní zázemí Vyšebrodský Bílý mlýn, kde se cyklisté sešli na rozpravu k podmínkám a plánované trase závodu. Ta představuje zhruba 800 kilometrů, spoustu náročných stoupání i sjezdů a dlouhé hodiny v sedle. Cesta z nejjižnějšího cípu v Čechách na nejsevernější místo s cílem ve Varnsdorfu je velkou sportovní výzvou. Účastníky zavede na zajímavá místa napříč Českou republikou. Vede přes Novohradské hory, přes Třeboňsko, na Blanicko, pak dále přes Kulínsko do Českého ráje, mírně se dotkne Jizerských hor a klasicky končíme ve Varnsdorfu, takže jsou tam klasické Lužické hory a Českosaské Švýcarsko. Takzvaný bikepackingový závod se letos koná už po šesté. Každý z účastníků si určuje svou vlastní obtížnost. Limit pro dojezd do cíle je 7 dnů, přičemž vítězové předchozích ročníků dosáhli cíle do 48 hodin. Závodníci si vezou všechny věci sebou, většina z nich spí někde v přírodě nebo i na autobusových zastávkách. Ty vítězové na nějakých takovýchto trasách, jako je 800 kilometrů, spí třeba 1 hodinu nebo 2 hodiny během těch 2 dnů, ale jsou tam prostě lidé, kteří si vlastně volí i pohodové ubytování v nějakých penzionech. Bikepackingové závody mají svou tradici i v dalších zemích světa. Pravidelně se jezdí v Evropě a populární jsou i v Americe. V současné době se hledají i takové exotické destinace, jako je Kyrgyzstán, Maroko, Aljaška a podobně. Na jaře letošního roku započala rozsáhlá rekonstrukce vozovky ve Vyšším Brodě. Dokončuje se 6. etapa této revitalizace. Hotovo ale zdaleka není a ještě přetrvávají některá omezení. 6. etapa vlastně
obsahovala rekonstrukci silnice na zbytku strany náměstí, kterou můžete vidět vlastně od spodní křižovatky s ulicí Míru až zhruba po číslo popisné 68-69. Takže tam už máme položenou dešťovou kanalizaci, máme položený vodovod, máme napojeny všechny nemovitosti, jak na vodovod, tak okapy na dešťovou kanalizaci. V tuhle chvíli se hutní těleso silnice, připravují se obrubníky na parkoviště a na historický chodník. Dopravní omezení zůstávají. Objížďková trasa vede přes ulici Míru pohraniční stráže Martinkovskou směrem na Studánky. Směrem od Studánek vede trasa přes jednu stranu náměstí kolem pekárny. Místostarostka Vyššího Brodu vyzývá řidiče k opatrnosti na horní straně náměstí, kde pokračuje 7. etapa. Tato omezení by měla být odstraněna během 1 nebo 2 týdnů. Úprava vozovky se zde protáhla, protože během rekonstrukce vyvstaly problémy. Největší komplikací je skalnaté podloží, které nás zdržuje v rámci časového harmonogramu, a to jak v ulici Kaplická v prvních 3 etapách, tak i v té 6. etapě na spodní straně náměstí, kde vlastně ta skála byla. Díky tomu, že jsme mohli změnit trošičku projekt a mohli jsme jít v hloubce toho výkopu zhruba o 60 cm výše, nám pomohlo, ale stejně ten časový harmonogram prostě nejsme schopní v rámci těch stavebních prací dodržet. Skalnaté podloží bylo tvrdým oříškem. Další komplikací je stáří vodovodu, a tedy jeho nutné opravy během rekonstrukce tak, aby všechny domácnosti měly funkční přípojku na vodovodní síť. Původně bylo dokončení rekonstrukce plánováno na únor roku 2024. Dodržet tento termín ale nebude možné. Asi obyvatele Vyššího Brodu moc nepotěším. V tuhle chvíli víme, že jsme zhruba o 1 měsíc, po případě o 40 dní ve skluzu. Všechno samozřejmě bude záležet na počasí, takže stavba bude pokračovat do té doby, dokud to bude možné. Konec listopadu, půlka prosince, ale to v tuhle chvíli opravdu nemůžeme říct. S určitostí víme, že leden a únor bude zimní přestávka. Chtěli bychom začít a i zhotovitel sám chce začít co nejdříve v březnu, když to půjde začátek března, fajn, a určitě chceme stavbu dokončit nejpozději 30.6. Pokud to bude možné dříve, samozřejmě skončíme stavbu dříve. Do zimního období by měla být dokončena 7. etapa, tedy rekonstrukce 1/2 náměstí, kde by měl být položen vodovod, dešťová kanalizace a mělo by zde být nainstalováno veřejné osvětlení, které je součástí chodníku, a při té příležitosti zde bude také položen optický kabel. Město Vyšší Brod se na financování rekonstrukce podílí z velké části. Zadavatelem této stavby je Jihočeský kraj, protože se jedná o silnici 2. třídy, a my jako město Vyšší Brod jsme spoluúčastníkem, protože opravujeme nebo financujeme víceméně chodníky, veřejné osvětlení a v poměru tělesa silnice tak přes 30% financuje kraj a zhruba přes 60% financujeme my, a to se týká vlastně vodovodů a ty dešťové kanalizace. Takže velká část spadá i na to město. No. To, že celá rekonstrukce nabrala zpoždění, není pro obyvatele Vyššího Brodu nic příjemného. Město ale může toto prodlení využít k další úpravě, která bude pro všechny řidiče jistě pozitivní. Díky časovému zpoždění a posunu stavby nebo těch stavebních prací máme možnost řešit parkoviště mezi potravinami R+R a hotelem Šumava, které v rámci této stavby řešeno nebylo, takže máme příští týden setkání, kde budeme řešit jak dopravní řešení, tak odvodnění stávající plochy, po případě dešťovou a splaškovou kanalizaci. Výsledná suma za celou rekonstrukci se vzhledem k mimořádným situacím trochu mění. Vysoutěžená částka byla něco kolem 100 milionů korun.